Čau, vítám vás u dalšího lesního videa. Tentokrát jsem se poprvé do lesa vydal s novým detektorem a dneska si ukážeme úplně nový les, kterém jsem nikdy nehledal. Zase úplně jiná lokalita, která u detektorářů je, myslím, i docela populární, alespoň co jsem slyšel. Takže můžeme čekat, že tady bude trošku méně signálů, ale je tady spousta zajímavých stezek, kde ještě něco může vyskočit. Já jsem si vytipoval jeden takový zajímavý svah, tak uvidíme, jak se bude dařit tam. Pak se když tak přesunu jinam, protože to není úplně velký plácek. A spíš to dneska bude oťukávání toho mantikoru. Budeme se dívat, jaké signály dávají takové ty běžné nálezy, jako jsou nábojnice, moderní mince a podobně. Uvidíme, co všechno najdeme. Já doufám, že se mi povede nastavit nějaké obecné nastavení, ne úplně nějak specifické, nebudu si s tím nějak moc hrát, ale zkusím takový obyčejný základní lesní program. Takže já si to jdu donastavit a pak se vydám tady po cestičce rovnou na ten svah k té stezce. Tak jo, první signál byla opět nábojnice, jako to už často bývá, ale první signál dobrý, který jsem vykopal, druhý cíl, byla tahle přeska. Podívejte, kompletní zlacená, tady vidět zlacení na tom růžku. Jinak teda dávala IDčko čistou 51, byla asi ve 20 cm. To je opravdu silný signál, jo? Tady není co moc zkoumat nebo namítat. Je jasný, že tohle musí vzít detektor, hlavně nějaký multifrekvenční dražší detektor. Úplně skvělé, jo? Ale vidíte, že vybral jsem si nové místo a hned je takový pěkný v takovém jako mírném svahu. A je to nějaká lesní cestička, asi zvířecí stezka. Takže dobrý. Já budu pokračovat a budu doufat, že tak, jak to začíná, tak že to tak bude i dále pokračovat. Všimněte si, jak je ten signál roztáhlý na tom grafu směrem dolů. Není to jedna tečka, ale je to taková kapka. Jinak to skoro se to nehne. 38, 39, maximálně 41 by tenhle signál dával. Budu muset najít. A je to projektil. Olovo, možná se železem, možná ani železo tam není, jsem si jistý. Ale každopádně tady vidíte, že tam je olovo. Jak se to drolí. No, takový tvar, taková kapka. Samozřejmě ten graf nemaluje vlastně tvar, jo. On maluje nějakou odpověď vodivosti a ferromagnetismu, ale myslím, že podle tohohle docela dobře poznáte tyhle projektily. Takže to je jeden takový typický signál. Jinak minule se nám jeden člověk v komentech, ten kolega, trošku posmíval, když jsme nenašli nic zajímavého na jednom místě, že nezafungovala magická metoda výběru místa. Ono to není žádná magie, jo? Ono to je čistě na základě zkušeností a nějaké intuice, ale tady vidíte jakoby důvod, proč to někdy nezafunguje.
Já jsem si vybral tady takový velmi zajímavý svah. Vidíte, velmi mírný svah. Já nevím, jestli to je vůbec vidět, protože ta kamera, jak to má trošku jiný ten field of view, ten úhel, pod kterým to snímá, tak možná, že se to zdá skoro úplně rovný, ale je to svah, jo. Je to svah takhle. A nahoře na svahu, nad svahem je cestička. A ten terén vlastně i dle mapy, i dle toho, co tady vidím, vypadá docela dobře. Tady bych čekal nějaké ztrátovky. Jenomže, vidíte, prostě člověk si to vybere, ale on jako na mapě vidí zajímavý terén, jenomže přijde sem a tady se vlastně nedá hledat vůbec. Tady možná těch pár metrů, ale já nevím, to je tak jako 50x50 metrů, které jsou absolutně nechoditelné. Je to úplně tady vykácené, zapadané a vůbec tady nic vlastně nemůžu najít, protože prostě do toho se Stívkou nedostanu. Takže prostě tohle se stává hodně často. Aspoň v poslední době mi přijde, že se ty lesy kácí čím dál tím víc. Možná, že to je nějak tím kůrovcem nebo nějaká větší poptávka po tom materiálu, ale v takovém případě prostě si člověk vybere nějakou náhradní oblast, nějaké náhradní místo. Možná tam něco najde, jo? Někdy prostě to překvapí. Ale prostě to, co mě tady nejvíc lákalo, tak už je pase. Takže prostě když člověk pak nic nenajde, no tak bohužel. A někdy nic nenajde i na tom skvělém místě. To je samozřejmě jasný. Může to být prohledaný, může to být prostě prázdný, že se vám to zdá, že ta cesta byla nějak důležitá nebo ta oblast byla zajímavá, ale ve skutečnosti je to jenom, nevím, jste to špatně usoudili nebo tak. To se taky stává. Takže já prostě tohle přeskočím. Zatím je nějaký lesík. Zkusím se podívat tam. Tam už ten svah se jakoby trošku srovnává. Už tam není moc vidět vlastně ta cesta dobře v tom prostoru. Ale tak třeba to chytnu nějak. Velmi nízká idejčka můžou být i stříbrné mince nebo jejich úlomky, ale u tohohle si myslím, že by to mohlo být něco jako víčko zátka od piva. Vidíme, jestli to tak opravdu je. Nebo ještě nějaký jiný odpad, ale o, není to odpiva. Je to nějaký měděný plech, kruhový úlomek. Nevím z čeho, ale spíš je to jakoby nějaký odpad. Tak teď jsem hodně zvědavý. Teď jsem tady chytnul signál 81. Už ho mám tady někde. Zní to jako nějaká měděná mince. A podívejte, už to vidím podle mě. Nebo jo. Není to mince, je to knofl. Možná z první světové války. Z uniformy. Něco takového. Takový masivní měděný knofl. Něco podobného jako kropenáč. A nebo to je kropenáč dokonce? To asi ne. Asi ne. Každopádně hodně silný signál a byl taky tak 20 centiáků. Kvůli tomu vykopal hroznou jámu. Opět stejně velká díra. Stejně hluboko a podobný typ nálezu, ale byl to knoflík. Cínový.
s takovým tím železným úchytem. Nahlásil se docela dobře, docela silně. 32, 35. Trošku skákal. A teda na tu hloubku si myslím, že dobrý. Jako pořád to není 30 cm, ale tady je trošku i mineralizace, což se divím. Čekal jsem, že ten les bude méně mineralizovaný, ale něco tady trošku je, ruší. Takže ty hloubky nebudou totálně maximální, ale na tu hloubku byl ten signál fakt jako zřetelný, čistý. Signál čistá 51. Až podezřele silný. Někde pod tím kořenem. Jako typoval jsem nějakou nábojnici, ale říkal jsem si, že to stejně budu točit, protože to je strašně silný ten signál. Fuck. Ty vole. Ty vole. Jo. Gold asi. Doufám. Ty vole. Ty vole, nechápu. Tak to je mazec. Ty vole, co to je za ring? Ty krázo. To je normálně pán prstenů. Ty vole, tam je nějaké... Tam je nějaký opis. Nějaký něco vyrytýho, takže snad tam bude datum. Nějaký snubák nebo co? Tady prostě opět takový jiný svah. Šel jsem prostě podél svahu, podél takové rokle. A říkal jsem si, že lidi museli chodit tudy, to obcházet. Ty kráso, to je ringoš. Druhé zlato 2023 a druhé zlato tady s tou kráskou, ale... Jako ten signál byl tak silný, že tohle bych kopali s nějakým Vanquishem nebo Eurotechem, ale... Tyjo, ještě, že jsem to mávnul. Jsem si říkal, jestli se mám jít podívat tam do toho spadaného, protože tamhle trošku v dálce je stezka a jestli by to nebylo líp... choditelný, nebo spíš, jestli by nebylo víc nálezů té stezky, ale dobře, že jsem šel po tom kraji. Krása. Jdu ho trošku očistit, to jako, to nemusím čistit, že jo, to je zlato. To bude krása. Jako možná to není, je takový dočervená trochu. Že možná to je nějaký zlato, já nevím, 555, jo, nějaký ty nízký karáty, 14 karátů nebo 8, ale stejně mazec a ještě tam bude nějaký ten opis nebo něco vyrytýho. Já jsem tak rád, že jsem šel do tohohle počasí. Podívejte, jak prší, teda sněží. Normálně nemůžu osušit ten mobil, jak pořád sněží. Tak mi na tom roztal sníh. No podívejte,
Je to válečný prsten, nebo je to nějaká ztráta z války, nebo kořist? Podívejte. 15.7.39. 15.7.39. HJ, nebo HT. A je tam 585 punc. To je 14 karátů, jestli se nemýlím, nejsem si 100% jistý. A je tam i nějaké ječko nebo nějaká, no nevím ještě, jo, ale je tam prostě i nějaký, nějaká značka, buď kvality nebo výrobce. A to je všechno. Tady je takový jakoby naprasklý. Vidíte to? Tady. Tady je ta prasklina. Ale jinak je úplně nádherný. Těžký zlatý prsten. Dávat si ho nebudu, že kdyby teď prasknul na mý ruce, tak to bych se hodně nenáviděl asi. Ale je tady vidět, že to je na pár místech poškozený, takže musím velice opatrně. Tohle je naprostá topovka. Já mám obrovskou radost. To je, jako, samozřejmě radši mám ty mince, jo, kdybych našel zlatou minci, ale přece jenom je to velký kus zlata, ještě označený, zřejmě tedy z války něco ztraceného. Bůh ví, co se stalo s tím člověkem. Luxus. Ale ta lokalita si ze mě normálně dělá legraci. Naprosto stejný signál vedle. Jeden, tady druhý. A jako nevěřím, že by to byl další prsten. To by bylo šílený. Jako byla by to nějaká válečná kořist, ale nevěřím tomu prostě. Pod 51 se může schovávat něco jiného, ale je pravda, že je to taky stejně pěkný bodový signál. Kde to je? Tak schválně, co si zač? No, už vidím, že tam je snad nějaký železo. Tak. Au. To může být nějaká střela. Nějaký projektil. Větší. Aha. Zinková lžička. Co to znamená? Nejspíš to je opravdu z války. Prohledávám to tady v tom svahu. Trápím ten detektor. Je to tady zarostlý. Ale já věřím, že se to může vyplatit, to tady prohledat ještě pořádně. I kdyby padla jenom nějaká mince, nebo tak. Uf. 41, 42. Jdu to kopnout. No a bylo to rozpadlá baterie. Našel jsem z toho ten grafit. Teď jsem našel ten vršek zinkovej rozpadlej. Omlouvám se, že teď nebudu moc točit asi kopání, protože začalo fakt hodně sněžit. Jsem totálně
ušpiněný. A už jsem se ušpinil mobil a už mi začíná dělat problém s audiem, že vlastně mikrofon je asi vlhký nebo od bláta. A padla mi teď první mince. Je to vlastně ten samý svah, kde byla ta baterie. Je to jednokrejcar Františka Josefa, podle mě. Tady je orlice trošku vidět přes tu krustu. Tady bude jednička ročník, ale bohužel je moc zakrustělý, ale nevím, jako to klidně můžou být taky z války, ještě ty mince, nějaké poslední zbytky, že jo, ono se nachází na válečných lokalitách i Dvouhelery. Nevím, dokdy vlastně platili, ale v první republice určitě ještě je lidi měli nějakým způsobem, takže ještě i teď, ještě teda i během druhé světové války bych klidně čekal, že se můžou objevit jako nějaká kořist nebo nějaké prostě něco, co někdo někde vyraboval. Proč ne? Takže jedna mince, signál IDčko 81, byl trošku takhle natočený, takže nebyl to úplně super silný signál, ale já jsem hned věděl, že to bude asi měďák. Takže dobrý. Opět strašně silný signál, 51, ale na tom grafu vykreslil úplně rovnou čáru. Vlastně od 51 do třeba 60, ale úplně rovně. No a byl to ptačí kroužek, takže vidíte, je hliníkový. To znamená, možná kvůli tomu je to tak silný signál. Ta rovná čára mě trošku překvapila. Jsem jako vůbec nevěděl, jak tohle interpretovat. To si budu muset ještě nastudovat. Ale nebyla to prostě tečka. No. Bych čekal, jako, že to bude tečka, ale možná, že byl nějak zvláštně otočený. Nevím, třeba takhle. Jo. Ne takhle, jako kdyby to byla mince, jako kdyby to byl kroužek. Jo, když ho otočím takhle, tak je to víc takový žvejkačkový signál, jako ju, ju. Jo, a když ho otočím normálně jako kroužek, jako minci třeba na plochu, tak je to víc bodový, ale i tak to není žádný krásný signál. Když to srovnám, tak ten prsten to bylo úplně bodový, to bylo úplně ostrý, jo? Úplně pip, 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 pip. A krásně jsem věděl, že to je nějaký kroužek, nějaký něco, ale myslel jsem teda, že to bude nějaká velká nábojnice nebo něco. Samozřejmě teda možná nábojnice dávají horší jídečka, menší, ale já to zatím nemám tolik naposlouchaný. Takže se omlouvám ti, co jste už znali toho detektoru, tak možná budete říkat, že některé věci špatně interpretuju, ale myslím si, že se docela rychle učím, co kopat, co nekopat. Spíš ty hraniční signály, ty hluboké a ty droboučké plíšky, tam to bude hodně ještě o tom si to vyzkoušet, naposlouchat, tam si ještě nejsem úplně jistý. Teď docela silný signál, ale 15. Podívejte, z jaké díry odkořené. Zase takových 20, skoro 25 cm. Víš, těch 25 jsem to doloval a byla to taková tenoučká přeska. Ona je fakt úplně tenká. Plechová. Asi botovka. Vidíte, že je prasklá. Dokonce tady je vidět, že to je prasklý původně, že to je ještě zakrustělý. Takže já ji musím odložit velmi opatrně, aby nepraskla úplně. No a opravdu hluboko a celou dohledávačku. Každopádně, teď jsem byl dlouho bez signálu.
Doufal jsem ještě aspoň nějaký měďák, tak uvidíme. Za necelou hodinku se stmívá, snad se mi ještě povede něco kopnout. Teď signál 22, přímo na takové stezce. Tady jsem ani nechtěl mávat, že jsem čekal, že tady bude hodně bordelu. Ale ten signál se mi líbil. A je to jakýsi zdvojený knofl. Mosazný. Myslím si, že bude maximálně 200-300 let starý. Nebude to žádný archeo. Ale je to pěkný knoflíček. Myslím, že se na nějakém výzkumu hřbitova z roku 1600 až 1800 našli takové knoflíčky, takže bude to asi odpovídat. Pěkný. No tady mega hluboký signál, který na začátku dával kolem 65 až 70, což by mohlo být i nějaké velké stříbro, anebo prostě hluboké železo, že jo. Trošku to skákalo do železa, ale teď se ukázalo, že to je fakt hluboko. Jsem možná ve 30 cm a už to chytá dohledávačka. Ale je to na malé ploše, jo. Tak buď to bude nějaký železný hřeb s velkou hlavou, nebo něco takového. Nebo to bude klidně nějaká hluboká mince, nebo něco jiného hlubokého. Jo, už se toho dotýkám. Nevím, co to je. Musím opatrně. Kdyby to náhodou bylo stříbro, abych to nezničil, ale nevím, co si o tom myslet. Je tam hrana. Je tam mince. Ale myslím si, že to bude spíš velký měďák než stříbro. Zaprvé už bych stříbro podle mě poznal. Za druhé, ten signál se pak zvětšil na 90. Aha. Tak ne. Železný nebo bronzový kroužek. A takový ten typický, jak jsem našel asi ten uzávěr Měšce. Jak jsme tehdy našli pak tu ostruhu s kamarádem. Tak mohlo by to být i něco staršího než novověk. Nějaký raný středověk nebo tak. On může být i železný. Tehdy jsem našel totiž dva, jeden byl bronzový, jeden byl železný. A jakoby kruh se vám samozřejmě může hlásit i železný takhle do barvy, ale já ho jdu trošku očistit, jestli to je železo nebo barva. No, vypadá to, že je bronzový. Vypadá to úplně stejná velikost, jako tam ten, co jsem našel u té ostruhy. Já to schválně srovnám, já mám totiž fotky s měřítkem. Takže se podíváme, jestli to může být nějaký takový starý kroužek. Třeba z toho Měšce nebo z nějakého jiného závěsu. No tak to je mega. To je paráda. A ještě se podívám, jestli tady není třeba další kroužek železný, jak to bylo tehdy. Ale to si nemyslím. Docela silný signál, 87. Je to jednokrejcar Františka. Františka prvního. Musím říct, že byl jenom takhle v tom listí. Skoro to vypadá, že ho někdo našel a vyhodil. Ale nejsem si jistý, jo. Třeba to je prostě nějak jako rozoraná hlína. Je to tady hodně takové načechrané, ale překvapilo mě to, že nebylo vůbec hluboko. Tak jo, to byl pro dnešek poslední záběr. Věřím, že se vám to líbilo tak jako mě. Já jsem totálně nadšený, hlavně z toho prstenu, ale i ty přesky, nějaké mincičky a ten kroužek. Masakr, za mě skvělá hledačka, skvělý start v lese s novým detektorem. A vím, že
když se sem vrátím, tak pořád tady je spousta prostorů na prohledávání a máte se na co těšit vy, já a věřím, že letos tady ještě nějakou krásu najdeme, takže jo. Mějte se, díky, že se podívali na video, zdravím všechny na premiéru, všechny členy, ať vám to všem pípá v tomto novém roce a ať se vám všem daří. Mějte se hezky, čau.